Televize Film Pro. Zprávy z vašeho kraje. Pošumavský aeroklub chystá spuštění nového výcvikového kurzu. Jeho absolventi získají licenci a stanou se piloty bezmotorového kluzáku. Výcvik pilotů má v Klatovech už dlouhou historii. Pošumavský aeroklub se snaží přilákat nové členy a navázat na tradice, které začal již od samého začátku, od samého vzniku, to znamená v polovině 30. let minulého století, kdy se zapojil do akce 1000 nových pilotů v republice a začal bezprostředně po svém založení s výcvikem. Potom pochopitelně pokračoval podle situace a podle politických možností ve své činnosti a v posledních letech tuto náborovou činnost opět tedy zintenzivňujeme. Pilotní výcvik sám o sobě probíhá hlavně tady na letišti Josefa Hubáčka v Klatovech. Disponujeme několika zkušenými instruktory, kteří samozřejmě se starají o ty nové žáky a kromě toho teoretického výcviku potom zajišťují bezprostředně i výcvik praktický. Ten tedy probíhá na kluzáku Blaník, což je legendární kluzák, který pochopitelně ale musí být také nějakým způsobem takzvaně vlečen a vytažen do vzduchu, k čemuž máme potom motorový letoun Zlín 226. Znamená to, že tedy o ten výcvik se stará skupinka pilotů a lidí, kteří vše zajišťují. Výcviku pilota bezmotorového letadla se může zúčastnit kdokoliv, komu je minimálně 14 let. Další pokračování v tom výcviku má pak samozřejmě svá další specifika a postupy, to znamená pro určitý věk, pro první solo let a tak dále. Všechny tyto informace, včetně potřebných dalších náležitostí, jako je získání průkazu medical, to znamená zdravotní způsobilost, jako je získání průkazu radiofonisty, což je další podmínka, tak to vše pomůžeme žákům, kteří přijdou na tento výcvik zajistit. A veškeré to informace pak sdělíme při první informativní schůzce, která proběhne před samotným zahájením toho výcviku. Případní zájemci se mohou přihlásit na naše webové stránky, kde se dozví tedy základní informaci a potom mohou tedy e-mailem nebo telefonicky i o další informace požádat. Získání licence na pilotování kluzáku je první metou, které mohou zájemci dosáhnout. V ideálním případě bychom byli rádi, aby zůstali u nás v aeroklubu. Chceme rozšířit naši členskou základnu a to je jeden z hlavních motivů, proč tyto nábory a tyto výcviky organizujeme. Po získání základního, tedy pilotního výcviku, pilot pokračuje v takzvaném pokračovacím pilotním výcviku a na jeho úplném konci je potom připraven k tomu, aby mohl sám si buď letadlo v našem klubu půjčit nebo lítat na jiných bezmotorových kluzácích a pokračovat tak ve své letecké kariéře. Náš aeroklub v minulosti už takto vycvičil řadu pilotů, kteří pokračovali potom někteří v armádě, někteří v civilním letectví a myslím si, že to je velmi dobrý způsob, jak si svoje získané znalosti v klubu zdokonalovat. Regionální televize Film Pro. Přinášíme vám zajímavosti od Plzně jihu po Šumavu. Všichni diváci Film Pro, doufám, že se máte dobře, že máte dobrou náladu. Informace si nevymýšlíme ani nekopírujeme, ale předávají vám je přímo pořadatelé akcí. A kde vůbec je? Myslíš Alčo? No. Natáčí reportáž pro Film Pro. Živé vysílání můžete sledovat kromě své televize i v počítači nebo telefonu. Pokud vám něco uniklo, navštivte archiv na našem webu. To vše kdykoliv a zdarma. A vážení přátelé, svůj oblíbený klobouk před vámi hluboce smeká.